zničili nás všude. Takhle jste chtěli také na to riziku. A to jsou zbytky ženských vás. No a tohle je olivový. Velký, převeliká. Nádherný. Vejkecán, olivový kele, předu se dvě pejborovice. No a hnedka vypad je románský kostel, postavený ve 12. století. Ale jinak těch památek na kolizici, to teda konec neuvidíte. No a to jsme malinký kousíček od Bastie. No a tohle je věž ponorky, jako památní. Tak tahle ponorka zásobovala partizány. Ve válce všechno, co bylo potřeba té důle. Památní zmatek hrdinu, který spadl v působí válce. No, dohodě je památník Napoleona III. Bylo to rychlost a je to